Já vás ještě jednou vítám v bazilice svaté Sabiny na Aventínu. Tady jsme začínali, prošli jsme dveřma, abychom se seznámili s pozdněantickým Římem a sem se vracíme. Jsme vevnitř, před námi je zářící nápis dedikací, mozaika z 5. století, která zmiňuje Petra z Ilyrika, sponzora, který to tady zaplatil, zmiňuje Inocence I. papeže, který se postaral o supervizi a díky němuž tedy známe dataci, kterou jsme zmiňovali na začátku, 31 až 41. 5. století. Začali jsme tady a chtěla bychom tady skončili. Proč? Protože svatá Sabina je důležitá na mnoha úrovních. A já bych v ní chtěl zhrnout naše povídání, abychom se to zamysleli možná nad něčím, co půjde ještě dál. Ta první otázka, která podle mě je klíčová, je, že napříč těmi památkami, které jsme viděli, kdybychom si mohli uvědomit, jak se tvoří nové jazyky a jak ty nové vizuální jazyky samozřejmě vznikají setkáváním. Setkáváním východu a západu, severu a jihu. To samozřejmě vede k prvnímu závěru, a to je, že aby se kultura nějakým způsobem vyvíjela, tak je potřeba, aby se setkávali různí lidé. Aby se setkávaly různé znalosti, různé schopnosti. Pak, když se setkají různé kultury, vznikne z toho nutně kultura nová, jiná, která je třeba krásná. Napříč věci, které se viděli, jsme také viděli jaksi rezistenci, přežívání toho, co bylo předtím. Protože ten dialog není jenom horizontální s těmi kolem, ale taky s vlastní minulostí. Tradice a inovace. Takže mezi minulostí a přítomností přežívá tradice, která se formuje setkáváním s ostatními. Druhý klíčový bod, s kterým jsme se setkali, je, že věci existují, protože mají smysl. Dveře jsou určeny pro katechumeny. Apsida vzniká proto, aby se člověk mohl modlit, ale aby taky interagovala s rituálem, který se odehrává dole. Obraz mučednice má říct, tady se nacházejí její relikvie. Obraz trůnu nám říká, tam dole je oltář. Zkrátka, dekorace, stejně jako architektura, vznikají proto, aby nějak sloužily. Umění má smysl tady, protože je k něčemu, protože k něčemu slouží. Abychom tuto funkci mohli vystupovat, musíme znát dokonale kontext doby. Musíme mu rozumět do hloubky, ale jen tak ta díla může vysvětlit. No a ten třetí bod, který bych byl rád, abychom si odnesli z toho dnešního povídání, vlastně z celého kurzu, vychází ze slova, které jsme říkali na začátku. Je to slovo stratifikace. My jsme přemýšleli nad tím, jak Řím vzniká a stratifikuje se. Když se rozhlédneme tady kolem nás, tak je ta stratifikace do jisté míry vidět. Vidíme v postranních kaplích novověké oltáře, ale ten celkový dojem je krásně harmonický. Máme dojem, že jsme v jednom jednolitém prostoru. A je pravda, že zdi tohoto prostoru, stejně jako sloupy a opus sektyle kolem nás a mozaika na protifasádě skutečně jsou z 5. století. Všechno ostatní ale ne. Všechno ostatní je výtvor Antonio Muñoze, který jako superintendente, tedy řekněme památkář, ale vedoucí památkář Říma, ve 20. a 30. letech 20. století tento kostel radikálně přestavil. Jednoduchý, krásný kasetový strop, oblouk, na němž jsou načrtnuty jako grafika portréty pravděpodobně apoštolů. To všechno jsou prvky, které Muñoz uměle vkládá do tohoto prostoru, aby vytvořil to, jak on si představuje ideální pozdní antiku. Jinými slovy, všechno kolem nás je konstrukt. Je to intelektuální konstrukt jednoho římského konzervátora, tedy památkáře. Proč to říkám? Říkám to proto, že mně se ten prostor líbí. Mimochodem, je to to, co je nám vůbec nejblíž z předmětů, které jsme doposud viděli. A přitom je to důkaz toho, že my tady teď píšeme dějiny. Naše práce je hledat, rekonstruovat, vracet se jak nejvíc do minulosti, dívat se, jak nejobjektivněji to možné na předměty, které studujeme. Ale je třeba to dělat s vědomím toho, že je to pro nás do jisté míry nemožné. Že my pravdu hledáme, ale nikdy nenajdeme. Ale to neznamená, že bychom měli vzdát tu touhu pravdu hledat. Je třeba ale vědět, že píšeme dějiny a že neseme odpovědnost za to, co píšeme. Je naší odpovědností to, co píšeme. Antonio Muñoz je odpovědný za tento kostel, který ve 20. a 30. letech přestavil k obrazu svému. A myslím si, že i to jsou dějiny umění. Odpovědnost za dějiny, které píšeme. Já vám moc děkuji za vaši pozornost a doufám, že se brzy uvidíme.